Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma jak tvořit Českou republiku, kterou chcete. Aneb otevřete se. A ještě než začnu, tak počkám, až se postupně všichni budete mít šanci připojit, protože vím, že technika nás někdy zlobí. A tudíž na úvod vám řeknu pár slov o platformě osobního rozvoje, kterou otvírám v lednu, protože se na to často ptáte, takže mám pro vás pár informací. A hned poté, jak budeme v plném počtu, koukám, že se připojujete docela rychle a vehementně, tak se vrhneme na toto téma, které je pro mě extrémně niterné a zároveň ho považuji zrovna v dnešní den za natolik důležité, že ho s vámi chci sdílet. A možná bych vás v závěru chtěla i vyzvat, pokud tak uvážíte a pokud si tak zvolíte, k takové společné kolektivní věci. Takže budu moc ráda, když mi budete psát do komentářů prozatím, jestli mě slyšíte, jestli mě vidíte, jestli naše spojení v pohodě funguje. Já vám na úvod teda povím pár slíbených slov o tom klubu. Já budu otvírat v lednu ucelenou platformu osobního rozvoje Klub Detoxikuj život. Budu to dělat proto, protože jsem zvážila pro a proti toho, jak pomoci co největšímu počtu lidí. A bohužel já mám jenom dvě ruce a 24 hodin každý den. A není v mých silách pomáhat tak, jak bych chtěla, nebo spíš šířit ty myšlenky tak, jak bych chtěla v systému jeden na jednoho. Je to zhola nemožný, takže proto vznikla platforma osobního rozvoje, proto vznikl klub Detoxikuj život a pokud vás zajímá víc, tak veškeré informace najdete po skončení tohoto živého přenosu na linku u tohoto videa. Já tím dál nemíním zdržovat, protože dnešní téma, pro které jste si přišli, je úplně jiné. Dal jsem mu název, jak tvořit Českou republiku, kterou chcete, kterou chceme my všichni. A dala jsem tam takovou doušku, aneb otevřeme se. Protože dokud my se neotevřeme, a o tom bude řeč za chvíli, tak nemáme šanci veskrze něco zcela zásadně změnit. Takže já vás ještě jednou vítám na dnešním živém přenosu 17. listopadu 2022. Je to svým způsobem speciální datum. A začnu takovými důvody, proč vlastně toto vysílání vzniklo. Já jsem se rozhodla, že vám budu živě vysílat někdy nad ránem v noci, kdy jsem zjistila, že po celé republice se budou konat různé podpůrné demonstrace za svobodu, podobně jsou nazývané za svobodu, za dodržování zákonů a tak dále a tak dále. Samozřejmě se zřejmě budou konat i věci, které jim budou odporovat a tak dále. To není vůbec podstatné v tomto vysílání. Ale mně došlo, jaká to je obrovská škoda. Jaká je obrovská škoda, že lidé dokáží vynaložit takové množství energie zcela neprospěšným a zbytečným směrem. Pokud teď máte chutně kamenovat za to, že nejsem pro, aby lidi šli vyjádřit svůj názor, tak to nedělejte, vyčkejte alespoň do konce tohoto vysílání, protože já vám vysvětlím, jak to myslím a jak se na to já z pohledu těch energií, které zkrátka kolektivně fungují, ať chcete nebo nedívám. A je mi to prostě líto. Je mi líto, že takové množství energie pomůže opět jenom v uvozovkách lidem, kteří možná to s námi až tak prospěšně nemyslí. Víte, ze všech stran čteme neustále nějaké zprávy a proudí k nám informace. Jsou jich statisíce, desetitisíce, statisíce. Prostě je to nekonečný proud, kdy neustále čteme nějaké titulky. Kolik lidí je ohroženo, jak jsme zaspali s nařízeními, kolik lidí je v nemocnici, kolik lidí už tam není a že testy teď ano a testy teď ne a jaké testy ano a jaké testy ne. A čím víc těchto informací proudí do našeho podvědomí, tím víc samozřejmě nás tyto informace ovlivňují podprahově, ať chceme nebo nechceme. A víte, v návaznosti na tyto informace, na tento proud
těch informací. A v návaznosti na ty demonstrace a na ta setkání, která se mají dneska konat, bych vám chtěla říct velmi pro mě vnitřně důležitý sdělení. To, čemu odporujete nejvíc, to, čemu se bráníte nejvíc, to přetrvává. Jo? Můžete se podívat do historie, nemusíte chodit ani tak daleko, můžete se podívat na desítky a desítky shromáždění a demonstrací, které se potom rozplynuly. Ty názory, které tam byly řečeny, ty tak nějak vyšuměly. A já bych dneska chtěla hovořit o tom, proč tomu tak je a jak to změnit. Pardon. Tak. Víte, odpor proti něčemu nebo protitlak proti něčemu posiluje energii, proti které jste, proti které bojujete. To znamená, pokud v nějakém kontextu vy nesouhlasíte s nařízeními, které se teď dějí, pokud máte pocit, že vám někdo sahá na vaši osobní svobodu, na vaše práva a tak dále, a pokud proti tomu budete dělat tyto kroky, tak jediné, co se stane, je, že ta energie toho, čeho se bojíte, toho, co vám vadí, toho, co každodenně řešíte, tak ta energie neskutečně poroste. Neskutečně poroste směrem nahoru a bude větší a větší a větší. Jo? My máme totiž sami v sobě, uvnitř démony. Máme pocit, že ztrácíme kontrolu nad naším životem. Máme pocit, že všude kolem nás jsou jenom potíže, že se dějou negativní věci, že nám všichni hází placky pod nohy, jo? Že se dějí nelogické věci. Zkrátka, máme tyto pocity a kulminují v nás a nutí nás k nějaké akci. Proto potom samozřejmě určité skupiny lidí mají pocit, že cesta z toho ven je se sebrat, vzedmout jakousi odvahu a jít někam demonstrovat nebo sdělovat to, proti čemu my jsme. Jenže to, co my prožíváme, to, co vy vidíte nyní ve vašem osobním okolí, to znamená to, co na vás dolehá, ať už je to nemoc rodinného příslušníka, jeho ohrožení, strach o něj, ať už je to, že máte nějaký stížený podmínky, pokud chcete jít do práce, nebo stížené podmínky v kolektivu, protože se ten kolektiv rozdělil na dvě poloviny, tak ať už se děje cokoliv tady z toho, tak je to odraz vašeho vnitřního vnímání světa. Teď si můžete klepat na hlavu, můžete si říkat, že jsem blázen, protože pokud nemáte otevřené vědomí a pokud o tom principu nevíte anebo o něm slyšíte poprvé, tak to tak samozřejmě působí, působí to proti všemu, co nebo v čem jsme odmala vedeni. Ale dokud my nepochopíme, že opravdu to, na co my zaměřujeme pozornost, každou vaši myšlenku, každé vaše slovo, to, na co zaměřujete pozornost, to zkrátka roste, tak se z toho nevymaníme. A je úplně jedno, kolik z nás bude stát na jaké straně barikády. Pokud my chceme něco změnit, tak musíme začít u sebe. Ve chvíli, kdy dokážeme začít u sebe a dokážeme otevřít to naše vědomí a pochopíme ten princip, jak my si tvoříme jako bytosti svět, nebo jak my si tvoříme život v této hmotné realitě, tak se všechno kolem nás začne měnit. Dokud budeme jenom ukazovat prstem ven a budeme říkat, že ti nahoře jsou zlí, ti dělají nařízení, ti jdou proti našim právům, dokud o tom budeme mluvit, dokud to budeme šířit těma sociálníma sítěma, dokud to budete s lidma probírat, dokud jim to budete ukazovat, budete si přeposílat ty příspěvky, tak se to bude dít. Je to neskutečná energie, kterou my tomu dáváme. A ve chvíli, kdy tohle budeme dělat, tak ten potenciál toho, co nechcete, potenciál toho odporu, toho protitlaku, poroste. A poroste do nekonečna. Víte, je to až absurdní, ale kdyby my všichni
My všichni, kteří tady jsme v naší republice, jsme se rozhodli, že jeden měsíc se odpojíme od televize, od zpravodajství, nebudeme kupovat média, nebudeme kupovat noviny, nebudeme vůbec řešit žádné věci, které se týkají aktuální situace a zaměříme se pouze na to, jaké to tu chceme mít, tak za měsíc tato situace zmizí. A byť se to může zdát absurdní, tak takhle to energeticky funguje. To znamená, pokud my chceme tady v České republice něco změnit, pokud se na to podíváme s tím otevřeným vědomím, pokud opravdu nechceme být v té role oběti, která dává zodpovědnost za náš život někomu, kdo teda nám škodí a ukazujeme na něj prstem a neustále na něj ukazujeme a neustále mu dáváme pozornost, tudíž neustále zesilujeme tuto energii, která je neprospěšná a neprospívá nikomu, ani jim, ani nám, dokud s tím nepřestaneme, tak se nic nezmění. Ve chvíli, kdy každá ta bytost, každý člověk, kterému něco vadí, si uvědomí, jak vědomé tvoření našich životů opravdu funguje a začne to realizovat, tak máme obrovský, de facto nevyčerpatelný potenciál tady změnit cokoliv. Víte, pokud my budeme mít stejný záměr, pokud budeme mít to myšlenkové schéma, které tomu záměru nějakým způsobem nahrává, to znamená, že budeme vědět, že chceme žít v klidném prostředí, že se chceme cítit v bezpečí, že chceme, aby naši rodinní příslušníci byli v plném zdraví a budeme si je tak představovat a budeme přesně tomuto dávat pozornost, tak se v naší realitě nemůže žít něco jiného. Pojďme teď ke takovým individuálním, konkrétním věcem. Pojďte si odpovědět na otázku, jak to teď máte vy ve svém životě. Řekněte si, jak to máte s prací, jak to máte s penězi, jak to máte s partnerem, jak to máte s tou situací, která se tu děje. A odpovězte si na rovinu na otázku, kde máte problém. V čem vnímáte problém? Někdo řekne, nemám peníze, někdo řekne, mám dluhy, někdo řekne, zažil jsem úmrtí, odchod blízkého, takže jsem v hrozný jakoby depresi nebo v hrozném smutku. Někdo řekne, jsem nemocný. Někdo řekne, já prostě se necítím dobře v kolektivu, protože na mě ti lidé útočí. Někdo řekne, já nejsem schopen spát, protože mám strach z těch nařízení, která neustále přicházejí. Nedovedu se od nich odpoutat. A ve chvíli, kdy vy si opravdu poctivě odpovíte na všechny tyhle otázky a dokážete si říct, co všechno ve vašem životě nefunguje, co všechno ve vašem životě je problematický, z čeho máte obavy, z čeho máte úplnou schýzu, co vás trápí, tak přesně v tuhle chvíli vy to můžete změnit. Máte na to to změnit. Vemte si papír, vezměte si tušku a napište si na ten papír seznam všeho, co ve vašem životě nefunguje, co vás trápí. Všechno si napište na ten papír. Jo? To znamená, napište si tam opravdu všechno, s čím nejste spokojeni. A potom si ten papír po sobě přečtěte a věnujte tomu pozornost, co na něm je. A zjistěte, a buďte k sobě rovní, buďte k sobě upřímní. Kolik myšlenek těmto věcem denodenně dáváte? Kolik myšlenek, pokud vás něco opravdu bolí, fyzicky bolí, dáváte této bolesti? Kolik tomu dáváte emocí? Kolikrát denně si řeknete, s tím nejde žít, to nejde vydržet ta bolest, já snad raději umřu. Kolikrát v životě si řeknete, že už to nemůžete vydržet doma, protože se pořád hádáte? Kolikrát za ten týden, za ten den si řeknete, že nemůžete žít v té nesvobodě, která tady začíná klíčit? Nebo vy máte pocit, že tady klíčí? Kolikrát za den? Kolikrát za hodinu? Kolikrát za minutu o tom mluvíte? O tom přemýšlíte? Jak často tomu dáváte pozornost? Buďte k sobě rovní. Kolik z vás je ochotno v tuto chvíli
která se zdá pro nás všechny neúnosná a těžká, ať jste na jakékoliv straně, protože to není rovnovážná klidná situace, ale je to zkrátka boj. Kolikrát za den v této situaci jste šťastní a kolikrát za den dáváte pozornost tomu, co chcete? Kolikrát za den si řeknete, co všechno je špatný, jaká nařízení vám vadí a jak vám budou komplikovat život? A kolikrát za den si říkáte, jak byste chtěli žít? Kolikrát za den si to představujete? Kolik dáváte pozornost tomu, co chcete? A kolik dáváte pozornost tomu, co nechcete? Kolik pozornosti to je? Každá vaše myšlenka, každé vaše slovo a každá vaše emoce, která z toho vyplyne, ovlivňuje vaše energetické pole. A pokud vy sami se nerozhodnete to změnit a nezvýšíte svoji osobní vibraci, tak zasahujete, byť nevědomně, do kolektivního vědomí tím nepříjemným, tím, co nechcete, a posilujete to. Posilujete to tím energetickým polem, které kolem sebe nevědomně vytváříte. Svým pesimismem, svým negativismem a svýma myšlenkama, kde neustále omíláte, že by se něco mělo změnit a že by se tohle nemělo a že vám tohle vadí a že vám tohle stepčuje život. Jak dlouho to chcete dělat? Jak dlouho opravdu chcete chodit po demonstracích a bojovat? Jak dlouho? Jak dlouho budeme stát na různých náměstích a myslet si, že když tam vyjmenujeme všechno, co nám vadí, že se něco změní? Jak dlouho? A jak dlouho myslíte, že to vydrží? Jak tahle energie funguje? Nefunguje. Funguje tak, že čím víc to budete dělat, čím víc tomu budete dávat pozornosti, čím víc tomu budete odporovat, tím déle to tady bude. Tím déle to bude přetrvávat a budete nahrávat v úvozovkách těm zlosinům, každý si pod tím slovem představte to, co trápí vás, kteří tam nahoře s těma loutkama takhle manipulují. Kdyby my všichni jsme dokázali na pár dní odklonit pozornost od všeho, co nám vadí, a dávali jsme tu pozornost jenom tomu, co se nám v našich životech líbí. I kdyby to měla být jedna jediná věc, já nevím, váš zájem, váš koníček, smát se s vašimi dětmi, věnovat se tomu pocitu, který máte, když si uvědomíte, že ten svět ve své bytostné podstatě funguje tak, jak má. Kdyby vy jste dokázali pár dní tomu dávat pozornost, tak vám garantuju, že do 14 dní, do 3 týdnů se všechno ve vašem životě začne měnit. Lidé, kteří vás trápí, lidé, kteří vás nenechají spát, lidé, kteří jsou ti, na niž každý den ukazujete prstem minimálně ve své hlavě z vašeho života nebo z vaší reality, jakoby zmizí. Jejich hlas nebude mít žádnou váhu. Lidé, kteří vám strpčují život, se můžou přestěhovat, odmlčet, změnit práci, vyšumí to, nebo nasměrují svou energii na někoho jiného. Situace, které vám komplikují život a které si neustále tím nevědomým stěžováním přitahujete do života, odejdou. To, co považujete teď za problémy, to zkrátka začne slábnout. A jasný, pokud teď aktuálně se děje něco, co jste nevědomně vytvořili předtím, pokud teď aktuálně prožíváte vážnou nemoc nebo akutní stav vašeho rodinného příslušníka nebo extrémní nápor v práci, kdy máte pocit, že vy ztratíte tu práci, protože se nechcete podvolit nějakému nařízení a pak nebudete mít na to uživit rodinu. Pokud nepochopíte, že všechny tyto věci teď jak stojí, byly vytvořeny nevědomně už předtím a dokud vy to neotočíte v hlavě, tak se nemůže tady v této hmotné materii něco změnit, tak se nic nezmění. Tak se vám to bude dít pořád dokola. Pokud teď máte nějaký, víte, racionální argumenty v uvozovkách, pojďte si odpovědět na jednu otázku. Řekněte mi, tím stylem, kterým doteď řešíte svoje problémy a potíže, to znamená, někdo se například utápí v nepříjemných pocitech a v úzkostech a ve strachu
měsíce, měsíce, měsíce a pořád o tom přemýšlí a dumá a jak by to vyřešil. Odpovězte si upřímně na otázku, kolik jste toho vyřešili, jestli vám je lépe, jestli se situace tímto způsobem nějak zlepšila. A pokud si odpovíte, že to tak není, proč byste nedali šanci něčemu jinému? Něčemu, co se vám může zdát absurdní, něčemu, co se vám může zdát nemožný. A třeba zjistíte, že to funguje. A třeba zjistíte, že to funguje mnohem víc, než si jenom dokážete představit. Co kdybyste zkusili od této chvíle přemýšlet jenom o tom, co vás ve vašem životě baví? Co kdybychom tomu dali všichni 10 dní? Dáte mi 10 dní. Napište mi do komentáře, jestli jste schopni to vyzkoušet. Jestli jste schopni vyzkoušet 10 dní, i kdybyste si přišli jako blázni, dávat myšlenky a vaše emoce jenom tomu, co je na světě fajn. Jenom tomu, co se vám ve vašem životě povedlo. Jenom tomu, za co se můžete ocenit. Jenom tomu, co můžete ocenit na těch, kteří vás nejvíc štvou. Protože na každém člověku, na každém, i kdyby to byl největší prostě ve vašich očích zločinec, lze něco ocenit. Něco, co vy třeba nevidíte. Ano, ve chvíli, kdy je ta kritická SOS situace, ve chvíli, kdy se opravdu něco špatného děje, je to velmi těžký. Ale dokud to neuděláte, dokud si nedáte tuto šanci, dokud nedáte šanci této lásky plné energie, tak se to nezmění. Nemění se to tak, že vnější podmínky se změní a vám bude lépe. Tak to nefunguje. Tak jenom chtějí, aby jsme si mysleli, že to funguje. Abychom si mysleli, že když si zapneme nějaký program v televizi, nebo když si zapneme nějakou hru, která má nás odnést do nějaké virtuální reality, nebo když si dáme láhev vína, nebo když si dáme jakoukoliv jinou berličku, že nám bude lépe. Oni chtějí, aby jsme si mysleli, že tyhle všechny vnější atributy, které dnešní konzumní svět nabízí, že zlepší váš život, že zlepší vaši realitu. Ale to se nebude dít. Takhle to nefunguje. Takhle to funguje maximálně na chvilku. A potom znova spadnete dolů. A budete pořád líst nahoru a bude to čím dál tím horší. Budete těžkopádně se sápat někam, kde na chviličku vám bude lépe, abyste znova spadli dolů. A oni vám znova něco podají. Nějakou berličku, nějakou hůlku, o kterou se můžete opřít. A znova spadnete dolů. A bude to tak do chvíle, dokud nepochopíte, že celý ten princip je přesně naopak. Otevřete svoje vědomí a otevřete se té možnosti, že funguje jakási časová osa. Já jsem o časové ose dělala vysílání, ale řeknu to ve stručnosti pro ty z vás, kteří jste ho neviděli. A pro ty z vás, kteří ho vidět chcete, dám opět odkaz k záznamu tohoto živého vysílání, až skončím. Časová osa je o tom, že všechno, co vy teď prožíváte, jste vytvořili v minulosti. Můžete teď nesouhlasit, můžete se se mnou hádat, klidně napište váš názor do komentářů, je vítaný. Já vám chci jenom říct, že z energetického hlediska to takhle funguje. Vytvořili jste to nevědomně, protože pokud jste něčemu dávali strach, pokud jste z něčeho měli obavy, pokud jste přemýšleli nad tím, že se něco může stát, pokud jste nad tím přemýšleli třeba proto, že už se to stalo ve vašem okolí nebo jste to viděli ve zprávách, tak jste to přitáhli do vašeho života a pak se vám to stane. Pak se vám to ukáže v plné síle. Jo? Všechny ty nepříjemné situace, komplikace a potíže pramení z toho, že dáváte těmto věcem nevědomě pozornost. Ve chvíli, kdy si to uvědomíte, tak pochopíte, že to, co se vám děje teď, nemůžete ovlivnit. Nemůžete to ovlivnit z té pozice činu, z té pozice fyzického děje. Nemůžete to ovlivnit. Jo? To je vytvořený a to se děje. Ale můžete zcela zásadně ovlivnit to, co se začne dít zítra. Co se bude dít pozítří.
co se bude dít po pozítří. A ve chvíli, kdy vy pochopíte, že to, co vytvoříte tady, ve vašem vědomí, vědomně, ve vaší mysli, pokud pochopíte, že pokud dáte vaší myšlence pozornost, myšlence, která ve vás vzbuzuje dobré pocity, tak začnete vytvářet tyto věci a během pár dní se tyto věci začnou hrnout do vašeho života. Prosím vás, dejte tomu šanci. Ten program, který tam máte, který tady celostátně funguje, je o tom, cítíte se na prd, cítíte se průměrně, my vám hodíme pár berliček, vy si je zachyťte, budete se cítit chvíli lépe, to znamená, tomu přidám 1000 korun, tomu přizvedneme platy, tomu pustíme nějaký pěkný seriál, tomu dáme nějakou výhodu nebo bonus. Nefunguje to, nefunguje to dlouhodobě a je to tak průhledný a přitom je ten proces tak primitivní, ale ovládá vás kolektivně, protože každý člověk, každý z vás, každý z nás, který jsme se ho účastnili nebo se ho nadále účastní, ho podporuje, ho posiluje. A každý z nás musí začít u sebe a jenom pokud vy změníte vaše vědomí a váš přístup k tomuto procesu, tak máte neskutečný potenciál měnit svoje okolí. To znamená vysílat prospěšnou energii do toho kolektivního podvědomí. Jinak to nejde. Jinak můžeme kdekoliv vystupovat na tribunách, můžeme mluvit o tom, co nás štve, můžeme na to ukazovat prstem, můžeme tomu dávat tuto sílu. Ale jediné, co se stane, je, že to přetrvá déle. Není to o tom, že to spadne, protože takovou sílu to zkrátka nemá. Pokud každá ta bytost, která na tom shromáždění stojí, nemá otevřené vědomí. Víte, my si myslíme, že to jde změnit silou, že to jde změnit tím, že někam dorazíme, že to jde změnit tím, že ukážeme na to, co se nám nelíbí. Ale takhle věci se nemění, takhle to nefunguje. Kdyby každý člověk z těch, který tomu dává tento potenciál a tuto energii, dal tomu, že sám sobě tvrdou dřinou, což se nikomu z nás nelíbí, na sobě zamaká a udrží pár dní svoje myšlení v prospěšné rovině. To znamená, přijme to, co je, přestane proti tomu tlačit, přestane proti tomu bojovat a naopak začne se vědomě koncentrovat na to, co mu dělá dobře a to bude dělat, za každou cenu se z tohohle nenechá vychýlit. Tak máme v rukách největší zbraň, kterou můžeme použít. To znamená, přes naše jednotlivá vědomí můžeme posílit kolektivní podvědomí prospěšným směrem. A pak by se začaly dít věci. Pak by tady v naší republice začaly padat kulisy. A pak by se konečně něco hnulo tím směrem, o který vlastně my všichni stojíme. Tím směrem, kdy je tady klid. Tím směrem, kdy se lidi nekrčí a nebojí a neklepou strachem. Co přijde dneska, zítra nebo pozejtří. Tím směrem, kdy se lidé rozhodují, jestli vůbec přivádí děti do tohoto světa. Tím směrem, kdy lidé dokázali přistoupit na to, že se jejich život smrskne na řešení toho, co jim vadí, co se jim nelíbí a přežívání ze dne na den. Protože jak to chcete jinak nazvat? Pokud jste v takovém psychickém stavu, a že mi píšete hodně mailů, a pokud neustále dáváte tomuto pozornost, jak myslíte, že se to tu změní, jak se změní váš život, jak to chcete udělat? Opravdu si myslíte, že přiletí nějaký mimozemšťan, nebo vystoupí nějaký guru, nebo přijde někdo, kdo prostě udělá takhle a ta situace bude jiná? Nebo opravdu si myslíte, že ti nahoře se nějakým způsobem proberou a začnou jednat jinak, když budeme neustále být nevědomně posilovat tuto jejich energii, to se nestane. Takhle to nefunguje. Takže můžete začít u toho, že změníte svou realitu, že ať jste teď
v jakékoliv situaci, tak vy se vědomě rozhodnete, že v té roli oběti už nebudete ani hodinu. Že v ní nebudete. To je vaše rozhodnutí. Nikdo vám nemůže vaše rozhodnutí vytrhnout z vašeho podvědomí, pokud vy tomu věříte. Pokud vy se rozhodnete, že budete se koncentrovat jenom na to, co se vám líbí, a přestanete se starat o to, co vám vadí, pokud vy se rozhodnete, že budete kultivovat v sobě pocity, které vám dělají radost, to znamená, budete zcela vědomě vyhledávat to, z čeho jí máte. Pokud vy se rozhodnete, že přestanete soudit ostatní lidi, ukazovat na ně prstem, protože když to děláte, tak se opět zaměřujete jenom na to, co je neprospěšný a co nikam nevede, tak máte šanci změnit svět. Máte šanci rozhodně změnit svůj život, což se bude dít během pár dnů, pokud to zkusíte. A máte šanci skrze tuto energii začít vědomně působit na naše kolektivní podvědomí. Začne to u osob, které máte v blízkosti. Oni začnou na vás reagovat jinak. Vy to vyzkoušejte. Vyzkoušejte to s nějakým konfliktním jedincem. Prosím vás, zaměřte se na to, co na ně můžete ocenit. Popřemýšlejte o tom, co na ně můžete ocenit. A přestaňte neustále ukazovat a mluvit o tom, s čím vás štve, s čím vám komplikuje život. Je to hajzl, je to blbec, dělá tohle, ničí mě, ničí moje děti. Víte, to je tak jednoduchý a tak moc to nikam nevede. Pojďte to změnit. Pojďte to změnit. Pojďte dát pozornost tomu, co chcete mít ve svém životě. Začněte klidně u těch konfliktních lidí. Najděte na tom člověku, co na něm lze ocenit. Ať je to to, že dodržuje hygienu, nebo že se dobře stará o děti, nebo že má hezký úsměv, nebo že dobře jedná s jinými lidmi, to je jedno. Najděte tu věc, za kterou ho můžete ocenit. A dělejte to u všech lidí, kteří vás štvou. A přestaňte se neustále starat o to, co ocenit na nich nelze, co je na nich hrozný, co je na nich špatný. Protože když to děláte, nejenom, že se cítíte mizerně a nevědomě tvoříte další mizérii, ale nic vám to nepřináší. Prostě tohle, co děláte roky, to nefunguje. Tak to pojďte zkusit udělat jinak. Co se stane, když to vyzkoušíte? Co se stane, když teď vyzkoušíte něco novýho? To, co jste dělali předtím, týdny, měsíce nebo roky a nepřineslo vám to nic hezkýho, to se nestratí, k tomu se můžete vrátit vždycky. Ale pojďte zkusit měnit svět jinak. Víte, já jsem nedávno byla v Dušiká u Járy Duška a my jsme si moc hezky na toto téma popovídali a já jsem nečekala, jakou to ponese odezvu. Spousta lidí mi poté psala. A psali jste ty příběhy, ty hrůzy, hrůz v uvozovkách. Aspoň to tak vypadá v těch vnějších kulisách, které se vám dějí. Ale tomu nechci dávat žádnou pozornost, protože já vám chci říct o něčem jiném. Před pár dny byl v Dušiká pan doktor Vojáček a Jára Dušek, aniž bych to věděla, na úvod tohoto jejich rozhovoru, někdy v třetí minutě, mě na to upozornili lidé, kteří mi to napsali, řekl, že přečte e-mail. A mně došlo, když ho přečetl a byl od paní, která se plnohodnotně podepsala a která udělala to, co se vám snažím tady říct a čemu se vás snažím přesvědčit. Byť to není třeba úplně moje cesta někoho přesvědčovat, snažím se vám dát tuto možnost. Udělala to, že začala vědomě tvořit prospěšný svět pro jejího syna, který ležel několik měsíců v komatu a byl na tom opravdu špatně. A ten syn nejenom, že začal reagovat, ale ten syn šel domů. Najděte si na to povídání, poslechněte si to a začněte přemýšlet o tom, že ať máte jakékoliv pádné argumenty,
pro to, co tady teď říkám. Ať se vám to zdá jakkoliv absurdní, ať se vám to zdá jakkoliv nemožný. Popřemýšlejte o tom, jestli to, co se vám zdá možný, a to, co děláte dennodenně, vám pomáhá. Jestli to mění váš svět. Jestli se máte líp než před měsícem nebo před půl rokem. Jestli vám to funguje. A pokud vám to funguje, tak si to nechte. Tak to dělejte. Ale pokud vám to nefunguje, pokud se cítíte hůř a hůř, pokud ukazujete na víc a víc podmínek tam venku, protože máte pocit, že vám hází klacky pod nohy vláda a její nařízení a klacky pod nohy vám hází zaměstnavatel a klacky pod nohy vám hází soused a klacky pod nohy vám hází partner, tak se zastavte a přestaňte na ty klacky reagovat. Přestaňte to dělat a dejte tomu probovat 10 dní. 10 dní, kdy se rozhodnete to dělat jinak. Já budu ta, která jsem ochotna vás podporovat, jak tady v mém projektu Detoxikuj život, tak kdekoliv mi napíšete. Jsem ochotna vás podpořit a budu ráda, pokud po těch 10 dnech, pokud do toho půjdete, společně se mnou mi napíšete zpětnou vazbu, co se ve vašich životech začalo měnit a co se tam začalo dít. Víte, první dny zprvu vás lidi můžou vnímat trochu jako blázny. Ono ve chvíli, kdy například máte nemocné dítě, nebo jste nemocní vy sami, nebo máte dluhy, nebo máte rozbroje v práci a máte pocit, že už se tam ani nedoplazíte, protože víte, co vás tam čeká za tu energii, která vás úplně vysává, už máte úplně averzi tam vlastně dojít. Ono se zdá primárně opravdu divný, pokud ten člověk v takovou chvíli se začne tvářit jinak, se začne usmívat, začne se koncentrovat na to, co mu dělá radost, začne si pouštět komedie a písničky, které ho nabudějí, začne tancovat. Začne se bavit s lidma jenom o tom, co ho baví, a pokud někdo začne s tím, co ho trápí, tak se s ním bavit přestane nebo ho upozorní, že v tomhle jec nechce. Začne vypínat televizi, přestane ji potřebovat a vypne rádio. Začne naprosto ignorovat to, co do nás horem a dolem sunou. Tak takový člověk, pokud tohle ze dne na den začne dělat a začne se podle toho i tvářit, protože udržet tento stav první dny není vůbec jednoduchý, určitě jako blázen musí působit. Kor na ty lidi, kteří to neskusí, kteří to vědomí otevřít nechtějí, nebo tomu tu šanci nedají, kteří jenom nadávají, kteří setrvají tam, kde jsou a budou dalších 5 let nadávat, že jim vláda zničila podnikání, že jim vláda zničila život, že nemocnice nestíhají a kvůli tomu tam umírají lidi, že jsou nařízení, která jsou konfliktní, že jim vláda znemožnila výdělky, můžete tam být. Pokud vám to vyhovuje a pokud chcete být na tomto místě, tak tam buďte, tak tam zůstaňte. Ale pokud vám to nevyhovuje a pokud chcete žít jinak a pokud chcete být spokojeni, tak to změňte. Tak to změňte. Nebo opravdu si myslíte, že vaše dluhy nebo vaše nemocné děti, nebo vaše okolí, které je depresivní, se na vás bude zlobit proto, že začnete rozdávat radost, že se budete vy osobně cítit dobře? Víte, já jsem zažila mnohé případy dětí, které onemocněly. Mimochodem opět v Dušika jeden příběh říkal Jára Dušek. Ale já vám chci říct o jednom mém příběhu, kdy holčička měla neustále a neustále chronické problémy se zažíváním. Rodiče oběhli všechny lékaře, nikdo nic nenašel. Nechodila do nového zařízení, neměla nové kamarády, nebylo to navázané na žádnou novou situaci. Nemohli najít ten psychosomatický spoj, co se děje, proč se to děje. Vždycky obden holčička měla neskutečný problémy s bříškem, ale opravdu zcela zásadní problémy. Nemohla fungovat bolestí. A ti rodiče začali studovat různé alternativní metody, protože si nevěděli rady. Medicína si nevěděla rady.
Holčičce říkali, že je hypochondr, ta brečela bolestí doma, nikdo nevěděl, co s tím. A každý hledal cestu. A došlo to tak daleko, že rodiče se začali otvírat různým těmto směrům. Začali přemýšlet o tom, o čem doma hovoří, co nejčastěji řeší. A začali se ptát holčičky, co vlastně se jí nelíbí, jestli je něco, co by změnila. Jestli je něco, co jí trápí. A dočkali se odpovědi, že holčička by chtěla, aby se víc smály. A ta maminka kontrovala tím, že ve chvíli, kdy holčička se svý bolestí na gauči a bolí bříško a doktor neví, co s nima, takže je po desátý hospitalizuje v nemocnici, aby jim za dva dny řekl, že nález žádnej není, je to pro ní nemožný. A holčička trvala na tom, že by jí to pomohlo, že se chce smát, že i když jí to bolí, že kdyby se ostatní smáli, že se třeba taky pokusí smát. A tak to zkusili a dělali to 3 týdny. Kdykoliv holčičce něco bylo, tak si pouštěli pořád dokola jejich oblíbený rodinný film, při kterým se smějou. A dělali to každý den, někdy 2x, někdy 3x, podle toho, jak byla potřeba. Co myslíte, že se stalo? Holčičce nic není a v rodině se totálně změnilo energetický pole. Je to zhruba 3 měsíce, co mi to ta maminka psala, co jsem ten příběh našla v mém mailu. A ani po 3 měsících holčička žádné problémy nemá. Víte, my si neumíme velmi často uvědomit, jak obrovskou moc má naše podvědomí. Jak obrovskou moc má naše mysl. A pokud bude nevědomá, pokud ji necháte zavřenou, pokud tam necháte lítat myšlenky, které budou navázány na to, co se venku děje, tak je to úplně stejný, jako kdyby do vás někdo neustále trefoval kriketák nebo tenisový míček a vy jste se nechali. Nebo se můžete rozhodnout, že na tohle kašlete, že tohle změníte, že už to nechcete a začít věnovat pozornost tomu, co chcete. Takže pokud jste vydrželi až sem při mém povídání, tak si vezměte 2. papír a napište si na něj všechno, co ve svém životě chcete. A dejte si záležet. Dejte si na to 1, 2, 3. Pište to v průběhu dne. Připisujte na ten papír, co ve svém životě chcete. Co chcete ve své práci, co chcete ve svém vztahu, co byste chtěli tady prožívat v naší republice, abyste byli spokojeni. A pište a pište a pište. A přemýšlejte jenom o tom, co si přejete. A pokud takový papír dáte dohromady a pokud mu budete věnovat pozornost a budete ho vytahovat těch 10 dní, pokaždý, když na vás přijde nějaká myšlenka, kterou vážně ve svém životě nechcete, tak máte opět další pomůcku, jak to udělat, aby se vaše pozornost držela u toho, co chcete. Dejte si třeba za úkol v průběhu následujících 10 dní napsat 1000 věcí, které ve svém životě chcete, které by vás dělaly šťastnými, které by dokázaly vyloudit úsměv na vaší tváři, které by udělaly radost vašim dětem. Protože nezapomeňte, že naše děti minimálně do 6 let jedou přes vaše energetické pole. To znamená, tvoříte za ně. Pokud vaše Klárka je smutná, pokud je zoufalá, pokud se vzteká, tak je to vaše. Pokud si to uvědomíte a začnete si Klárku představovat šťastnou, spokojenou, radostnou každou minutu vašeho dne, tak za týden budete mít doma jinou holčičku, jinou Klárku. Vyzkoušejte to. Jsou to primitivní věci, které my jako bytosti jsme zapomněli ovládat. Zapomněli jsme s nima nakládat prospěšně. Zahlušili je a snaží se o to dál. Snaží se, abychom byli v roli oběti, abychom měli pocit, že tento svět a to, co se kolem nás děje, určuje naše životy a my nemáme šanci s tím pohnout. Ale to je zásadní omyl. Vy můžete pohnout naprosto se vším, co se vedle vás teď děje. Takže pokud teď ve vašem životě vidíte cokoliv, co vám vadí,
Cokoliv, co vás štve, cokoliv, co vás zvedá ze židle, cítíte v sobě tu agresi, ten vztek, tu nenávist. Položte si otázku, jestli opravdu toto ve svém životě chcete mít. A pokud to tam mít nechcete, dejte šanci. Dejte šanci tomu začít vědomně používat vaší mysl. A korigujte 10 dní. 10 dní za to nic nedáte, svoje myšlenky. Pište si ten seznam, ten radostný seznam. Co vám dělá radost? Co vám dělá prostě pocity úplný euforie? Čeho chcete ve svém životě víc? A proč to chcete? A přestaňte přemýšlet o tom, co je, co se vám nelíbí a co nechcete. A pokud tohle dokážeme, pokud bychom to dokázali my všichni, pokud bychom to dělali my všichni 10 dní, tak máme energetický potenciál změnit elektromagnetický pole Země. To je vědecky dokázaný. A pokud bychom to udrželi, tak tady na tom světě žádné problémy nejsou. Ale dokud se ti lidé neprobudí, dokud nepochopíme tu naši sílu, toho našeho vědomí, dokud nepochopíte, že opravdu to tvoříte vy sami, i nevědomně, i když si myslíte, že ne, protože stojíte někde na tribuně a přece jenom ukazujete na to bezpráví, které se nám děje, tak to tvoříte, protože vytváříte protitlak, dáváte tomu energii, dáváte tomu pozornost a ono to tady bude. A nebo se na to vykašlete a dejte stejnou sílu, stejný emoční potenciál tomu, co chcete, aby tady bylo. Proč se někde 2 hodiny na náměstí nemluví o tom, co si přejeme? Proč tam nemůže vystoupit 10 lidí a nemůžou vyprávět o tom, jak je tady nádherný žít, jak je skvělý tady svobodně žít, jak je perfektní tady vychovávat děti, jak je úžasný, že se můžeme každý den ve své mysli rozhodnout, čemu dáme pozornost, jak je dobrý, že tady máme tyto nástroje, jak je fajn, že se probouzejí lidi, kteří je šíří dál. Proč se neděje toto? To by mělo mnohem větší smysl. To by mělo mnohem větší dopad. To by byla cesta k tomu, aby se tady začalo něco měnit. A víte, nechci, aby to působilo na závěr mýho povídání nějak negativně, ale možná ta doba, která tady právě teď je to nejlepší, co nás potkalo. Protože díky ní a díky tomu, že se furt něco utahuje a utahuje, tak my se probouzíme. A někteří se primárně probudí k tomu, že si budou stěžovat. Někteří se proberou k tomu, že to budou hlásat a že o tom teda budou mluvit a budou na to ukazovat a tím to budou bohužel nevědomě posilovat. Ale spousta z vás se probudí k tomu, že tohle my přece nechceme. Tohle my nechceme. My nechceme dávat energii tomu, co je. To, co je, se nám nelíbí. To, co je, nám nevyhovuje. My naopak hledáme cesty, jak dát energii tomu, co se nám líbí. A pokud to dokážeme společně, tak potom tady v naší republice můžeme něco měnit. A to zcela zásadně. Protože žádná fyzická síla nikdy nepřetlačí mentální sílu, pokud se ti lidé kolektivně spojí. Takže já vás vyzývám, pojďme tomu dát 10 dní. Vykašlete se na to chodit někam, kde budete vyprávět o tom, co je tady špatného. Ukazovat na to prstem, dávat tomu myšlenky, hlásat to, sdílet to, šířit to. Ne. Pojďte 10 dní mluvit s lidma jenom o tom, z čeho máte radost, z čeho jste šťastný, co se vám povedlo, co je na kom fajn. A uvidíte, jak tato primitivní věc ve své podstatě je složitá ve chvíli, kdy na vás působí vnější svět a kdy se vás snaží chytit do té pasti toho programování. Ale zvládněte to, vyzkoušejte to, pojďte do toho. A dejte mi vědět do komentářů pod toto vysílání klidně za týden nebo za 10 dní, co se ve vašem životě začalo dít. A nebo mi napište mail. Je mi to jedno. Ale prosím vás, dejte šanci něčemu jinému. Ať jste skeptičtí jakkoliv. Protože to, co děláte doteď,
To nefunguje. Protože kdyby to fungovalo, tak jste šťastní, tak jste spokojení, tak žijete to, co chcete a to se neděje. Takže něco je jinak. Já budu moc ráda, když budete sdílet toto vysílání. Já tuto výzvu nikdy neříkám, ale v tuto chvíli si myslím, že tato sdílená energie může změnit naši republiku, může změnit kolektivní podvědomí a může měnit svět. Takže já vás poprosím, pokud s tím rezonujete, pokud s tím souhlasíte, nebo pokud tomu alespoň dáte šanci, tak to sdílejte. A šiřte mezi lidi něco, co jim může přinést prospěch, něco, co má smysl pro vás i pro ně. A začněte na sobě makat. My lidi to neradi slyšíme, pro mě to bylo strašně těžký, pro mě to bylo před lety extrémně složitý. Víte, když nevědomě tvoříte a máte ve svém životě hrůzostrašnou situaci, která se tak primárně jeví a že se tak ta moje jevila, protože já jsem těhotná odcházela ze vztahu, měli jsme konflikty s ex-partnerem, zemřeli mi 3 lidé, 3 nejbližší lidé během 6 týdnů. Nebyla jsem na tom vůbec dobře, z žádného pohledu, na který ukážete. A víte co? Tady v té chvíli jsem otevřela šuplík a změnila jsem svůj svět podle manuálu, který mě naučil můj děda. Pokud o tom chcete víc, tak na mém webu detoxikujživot.cz je můj příběh. A pokud mě neznáte, tak si ho přečtěte, protože třeba vás to nakopne k tomu, abyste to vyzkoušeli. Když jsem to zvládla já a když to zvládli jiní, zvládnete to i vy. Ten potenciál máte. Takže pojďme do toho společně. Pojďte tomu dát šanci a já věřím, že se váš život změní a tím se začne měnit klima v této naší malé nevýznamné republice svým způsobem, co se týče kolektivní energie. Pojďte to zkusit. A pokud se budete dívat až ze záznamu na YouTube, kam toto video nahraju po ukončení tohoto živého přenosu, tak vás taky prosím, pojďte to zkusit. Pojďte to zkusit. Šiřte to mezi lidi. A snažte se jim dát volbu. Volbu té otázky, a si na ní odpoví, jestli to, co dělají doteď, funguje, jestli jim to zlepšuje ten život, anebo jestli se vlastně cítí hůř a hůř a možná by mohli vyzkoušet něco, co by jim pomohlo. Není to jednoduchý, není to hned, ale 10 dní vám stačí na to, abyste dostali nějakou zpětnou vazbu z vašeho okolí a ta už vás potom velmi, velmi intenzivně posune dál. A je jedno, co to bude. Může to být úžasný setkání s někým inspirujícím. Může to být kniha, která vám přijde do cesty. Může to být to, že potkáte osobu, která vám bude velmi blízká. Může to být nový vztah, může to být změna ve vaší práci. Může to být cokoliv, ale ten impuls přijde. A dokud vy budete dávat myšlenky tomu, co vám vadí a co je neprospěšný, tak on nepřijde. A nebo přijde, ale vy ho nebudete vnímat. Takže pojďte to zkusit. Já vás o to prosím, tak jak tady jsem. A budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jak to opravdu máte a jestli do toho půjdete se mnou. Já vám přeju krásný zbytek dne. Ještě bych se vám chtěla omluvit za to, že jsem přesunula dnešní plánované vysílání na téma, jak najít konečně svoje poslání na zítra. Zítra toto téma odvysílám, protože toto téma k dnešnímu dni mi přišlo zcela zásadní. Takže vy, kteří víte, co nechcete a velmi těžko definujete to, co chcete a hledáte skrze to cestu k vlastnímu poslání, tak přijďte zítra. Živé vysílání bude také tady na stránce Detoxikuj život, v projektu Detoxikuj život a na YouTube najdete záznam. Já vám přeju krásný zbytek dne, vy se rozhodněte, jak začnete tvořit, jestli vyrazíte na náměstí ukazovat prstem na to, co se vám nelíbí, a nebo jestli vyrazíte do lesa a začnete myšlenkově tvořit to, co se vám líbí. Mějte se krásně.